oder schon nicht in der Mitte werden. Kann man so passieren. Levé zvenku jsou na čistý na Maraj. Čile! První. Ič. Ni. Sam. Druhá. Ič. Ni. Sam. Go. Třetí technika. Ič.
jsou pod film. A jo, když ne, pak jo. Tak počkej, tak teď to bude. Je tam jenom. Gracias.